Ahoj lidi, vítám vás ve finanční gramotnosti. Jestli koukáte na tohleto video, znamená to, že koukáte na stránky finanční gramotnosti a možná si říkáte, je multilevel marketing zrovna pro mě? Je mi jedno, kolik je vám let, jaké máte zkušenosti nebo co jste zač. A říkám vám, že multilevel marketing je určitě dělaný i pro vás. Proč to říkám? Většina lidí si myslí, že musí někomu něco nabízet, podbízet ho, nebo ho dokonce tahat z jiných multilevelů. Není to vůbec pravda. Multilevel marketing je o tom změnit myšlení lidí. Znamená to vidět příležitost tam, kde ji nikdo jiný nevidí. Znamená to, že naučíte lidi kolem sebe, jak vydělávat na věcech, které už stejně dělají, ale nenechávají si za to zaplatit. A když to zvládla jedna paní, kterou znám, je jí 60 let, když šla do důchodu, dostávala důchod 10 000 měsíčně. Říkala si, já bych potřebovala přivýdělek. Pak našla způsob a produkt, který už každý využívá, akorát to tam vlastně neví, že za to platí ostatním firmám. A ona si za to nechala najednou platit. Ukázala to svým známým a ti to ukázali dalším známým. A najednou má příjem 12 000 měsíčně jen z tohoto produktu. Tedy dohromady měsíčně vydělává 22 000. To je slušný už důchod. A když to zvládla tady ta paní, proč byste to nezvládli zrovna vy? Navíc ve finanční gramotnosti jsme tu o toho, aby jsme vám právě poradili. Aby jsme vám ukázali tu cestu. O toho jsou tu konzultace, Skype, Facebook, cokoliv, jakékoliv aplikace používáme. Sestavíme vám plán na míru podle vašich možností, schopností a podle toho, čemu byste se chtěli věnovat. Možností je tu spousta. Proto neváhejte a připojte se k nám. Čas změnit svůj život a vykročit k lepším zítřkům. Jestli se připojíte nebo ne, už je jen na vás. Já vám dám jen možnost. Prosím se s vámi budu loučit a děkuju a doufám, že změníte svůj způsob myšlení. Mějte se hezky. Ahoj.